Okay, ready. Peppa, Victor. Peppa, Victor. Peppa, Victor. Pozor! Krištof Honzík! Bacha, kluci, bacha, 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 vy dva. Přeběhněte, dělejte. Pozor! What was yours? Jack, what was yours? 6.3. Připravte se všichni tři. Pozor. Tak kluci, teď poběžíte každý sám. On your own. Boys and you can come up with the same time, okay? Krištof! Krištof, prostřední lajně. Pozor! Připravit, pozor! Viktor, připravit! Boys, get ready! Peppa, připravit! Honzík! Kuba! Dan! Josh! Peťa, pozor!